pánové, místní čas je 8 hodin a 30 minut, tedy o 1 hodinu více než v Praze, a teplota okolního vzduchu je 29 stupňů Celsia. Zůstaňte prosím si připoutání na svých místech až do úplného zastavení letadla, vypnutí motorů a zhasnutí transparentů připoutejte se a vyčkejte našich pokynů k vystupování. Dámy a pánové, letecká společnost Travel Service a celá posádka pana kapitána Jirky Jirmusy se s vámi tímto loučí. Doufáme, že se vám líbil a těšíme se opět někdy na shledanou na palubách našich letadel. Na shledanou a krásnou dovolenou.